A slovo Boha Jahvého začalo přicházet k Jonáši, synu Amitaju, a říkal: Vstaň, jdi do velkého města Ninive a prohlašuj proti němu, že jejich špatnost vystoupila přede. Jonáši, vstávej. Jonáši, vstávej. Ještě chvilku, mami. Jonáši, vstávej. Co je porad? No, pozdrav. Pán Bůh tedy. Toto jsou slova Boha Izraele. Do 40 dnů se stoupí z hor do Ninive pohroma. Přinese běs a děs. Nezůstane kámen na kameni, cihla na cihle. Lidé budou bloudit a ptát se na cestu. Tak pravil Bůh. No, teda při vší úctě a co já jako s tím? Teď já ty lidi skoro ani neznám. Ty jsi byl vybrán, aby si tu zprávu zvěstoval v Ninive. Tak jdi a zvěstuj zprávu. No, je to vůbec nutný. A jsi si jistý, že jsi se třeba nesplet? Nemá to být třeba nějaký jiný Jonáš? Ten, tamhle. A co jsem třeba? Jsi Jonáš, syn Amitajův prorok? No to jsem, ale žádný školení prorok. Já jsem to totiž zdědil po dědečkovi a vůbec nemám žádné zkušenosti. Jsi prorok? Tak jdi a hlásej. S Bohem. No, to se řekne, vidí a hlásej. Co takovým já? Ještě si uříznu ostudu. Tam přijdu a řeknu, že se na ně řítí pohroma. No, oni se mi vysmějou. A pak vůbec, kdo ví, si nějaká pohroma taky přijde, že? No, pravda, byl to anděl, měl by mluvit pravdu, ale vlastně byl to vůbec anděl. Aha! Žádný průkaz neukázal, žádná placka. To si jako myslí, že budu věřit hnedka prvnímu andělovi, který má v ruce hořící klacek, trumpetku a křidílka. No, i když ten klac. Radši zmizím, než si mě zase najde. Ale Jonáš vstal, aby utekl před Bohem do Taršiše. Sešel do Jope a zaplatil jízdné, aby ujel před Bohem. Je tady zastávka? Tam nastavím. Hej, počkejte na mě, počkejte. Děkuju. Kam pak to bude, malý? No, a kam vlastně jedete? Děláš legraci, ne? To ne, legraci ne, jenom prostě přemýšlím, kam je to nejdál od Ninive, že? Do Prčic? No vidíš, že jsi vzpomněl, takže jednou Prčice pod Kvědickou horou. Student? Ne, prorok. Tak to má do polovic. 40. 40.
To mi něco připomíná, 40. Tak. Dej místo. A neslyší. Jedeme. Se podívejte! Podívejte se sami! No se podívejte! Přes cestu nám přeběh černý krokodýl. Co se dá dělat? Musíme ho obět povížkou. Proč zastavíme? Co je? Bouračka! Že mladý dneska jezdí jako blázni. Ani se nerozlídnou a jsou v pangejtu. A který za to může? Já myslím, že na ten trojkolce nedá přednost tomu na koloběžce. To je hrozný. Co si dneska ty děti nedovolí? Asi. No co je? No! Žvejkačka! Přilepili jsme se! Musím to odlepit! Podívejte se, mně se to nějak nezdá. Jezdím autobusem už 2krát a nic podobného se mi ještě nikdy nestalo. Ano, je to divný. Jako by nám něco bránilo. Jako co jako myslíte? No, třeba někdo vejš. Já myslím, ještě vejš. Kosmonauti? Ale ne, já myslím. A proč pak myslíte? No, třeba nechce, aby jsme dojeli, nebo aby někdo dojel. A se sluchátkama rovnou nezdála. No, ale my to tak přemýšlím, mám hlas. A co tam vepředu, to je taky nějaká divná. No což pak o to? Divných lidí je tady dneska opravdu dost. Ale ten vzadu furt se krčí. Ten se krčí, tahle brečí. A jak zjistíme, kdo je ten pravej? No, třeba by šlo losovat. To je dobré. Slyšeli jste to? Tady, můžu, matka, sestra, měla zjevení, že někdo z nás tady nemá ven. Takže budeme losovat, kdo z nás za to může. Já vezmu sirky. Sirky. Umím jedný hlavičku. Losujem. Hej, malej, stávej, losujem. Eurojackpot nebo co? Stávej, losuj. To je on! Jak se jmenuješ? Odkud seš? Jak se jmenovala tvoje babička Svobodná? Já jsem nevěděl, že to je opravdický anděl.
Kdybych věděl, že je opravdový, tak tam fakt jdu. No fakt, ale takhle. Anděl, povídáš? A co ti říká? No říkal, abych šel do Ninive a tam kázal a tak. A já si řekl, že to stejně není žádný opravdický anděl, protože na mě nějaký hejhu a s rožicím klackem dojem mě tak neudělá. Tak chlapečku, mám pro tebe novinu. Ten anděl je totiž opravdu. Ale co teď s tebou? Takhle s tebou pod kuňku nedojedeme nikdy. Tak já si vystoupím na příští zastávce třeba. Hele, jestli vystoupit, tak ne, pojďte si pro něj, to je on, ten za to může. Já jsem prorok! Sedíme. Ještě vlastně načteš. Ještě načte. Tak se mám v té kluce dobře. On to asi byl opravdický anděl. No a kdo ví, kde je teďka, že? Tady není. Je, hospoda. Velryby. No, neškodilo by dát si něco na zářádí. Tak velryba pozdravila Jonáše a on zůstal v jejich útrobu. Hej, hospodo! Jedno točený a něco teplýho do žaludku. Halo? Obsluhuje tady někdo? Halo? O hospodo, čas letí. Bylo pořád. Nebo tam někdo? Ne, vůbec. Kolik je hodin? Čas letí jako splašený. Hospodo! Já mám hlad. Dáme, mladíku. Já jsem prorok. No, nazdar. Tak, lažbu, co si dáte? Dám si pivo, guláš a něco k snědku. Tady nikdo není? Od 2 hodiny. Čas letí furt dokola. Ten člověk vězí. No. Už se... Už je noc. Nebo tady někdo? Je, záchod. Výborně. Jinak už musím. Třeba tam bude pitná voda, abych aspoň neleknul tak žízví. Prej hospoda. Tak, skvělý. Já mám chuť na to pivo a taky mám hlad a mám čím splatit. Platit! To je křiku. Co to bude? No, to už tady přece jednou bylo, ne? Dám si pivo, guláš, ať to lítá. Nestíhám. Nejsem tady sám. A bylo tady jako ještě jeden. To není normální, to je teda podnik a odsaď padá. No, to oknem, ne? Kde jsou dveře?
Moment, tady přece nikde byly dveře. A se odsaď na boha nedostanu. Jo, si plně. Tak velryba pozdřela Jonáše a on zůstal v jejich útrobách 3 dny. Já musím pryč. Tohle není normální. Tohle šilhá. Já prostě najdu ty dveře. A mizím. Když je najdu. Jo, kdo chce kam? Kam? Kam vlastně jako chci? Já už tomu rozumím. No jasně. Do Ninive. No jo. Hout. Vůle boží. Slyšte! Ještě 40 dní! Ještě 40 dní! Vese. Slyšte! Ještě 40 dní! A velryba ho opět vyvrhla do světa mezi lidi. A on odešel kázat do Ninive a muži Ninive začali věřit Bohu a ten uviděl jejich díla, že se obrátili zpět od své špatné cesty. A tak Bůh pocítil lítost nad neštěstí, o němž mluvil, že jim je způsobí a nespůsobil.